Hello, já jsem rovně nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. No a teď vás nadšeně vítám na začátku tohoto Vrovňákástu, tedy mého podcastu věnovaného angličtině. A dneska bych se s vámi rád podíval na Trpný rod v angličtině a jak u něj netrpět. <laughs> um, upřímně, Trpný rod, nemá úplně nejlepší jméno v angličtině, už jako trpět, mi to tam naznačuje, že jako u toho někdo trpí, v angličtině je to passive, to se zní jako, že jste u toho pasivní, takže není to úplně nejlákavější téma, ale přijde mi důležitý a často se mě na ně lidi ptají, a tak jsem se rozhodl takhle pro vás tady zpracovat. Než se vrhneme do nějakých podrobností, tak bych rád zdůraznil, že trpní v angličtině se používá výrazně častěji než v češtině. Já bych dokonce řekl, že v češtině se bez ní můžeme úplně bez problémů obejít, ale v angličtině je to, já bych řekl, umí hrat třeba čtyřikrát, možná jen sedmkrát častěji v češtině a je úplně běžný. Nezní tak archaicky, jako to zní v češtině. Takže. Je důležité si uvědomit, že nepoužíváme trpní rod v angličtině tam, kde ho používáme česky, protože to bychom ho vlastně používali čtyřikrát nebo sedmkrát méně než rodinný mluvčí. ale je dobré se podívat na to, kde se používá, za chvilku si to řekneme, a nebát se ho používat. Za mě je ideální všímat si, když ho někde uvidíte, uslyšíte, říci, aha, oni použili trpný rod proto a proto. A v podobných situacích jako rodinný mluvčí ho potom používat. Díky tomu budete s přirozeně a bude to fajn. Tedy na začátek. Kdy trpný rod používáme? Těch případů je víc, já jsem pro vás vybral čtyři takový jako nejhlavnější. No, možná pět. První případ je, pokud nevíme, kdo danou věc udělal, dělá či bude dělat. Um, například, mám ukazku větu, my phone was stolen yesterday. My phone was stolen yesterday, tedy můj telefon byl včera ukraden. He, já nevím, kdo ho ukradl, a tak řeknu, byl ukraden. Další je, pokud to, kdo danou věc udělal dělá, či bude dělat, není důležité. Například, this room is cleaned every day. Tento pokoj je čištěn každý den. A mně je vlastně jedno, jestli ho čistí Olga, Standa, anebo třeba Raduš. <laughs> Ale důležitý je, že ten pokoj je čištěn každý den. Takže když to není důležitý, tak jenom řekneme, this room is cleaned every day. Další a třetí použití je, pokud je jasné, kdo danou věc udělal, dělá nebo bude dělat, a je zbytečné to zmiňovat. Například the criminals were arrested. Tedy zločinci byli uvězněni za A je samozřejmě jasný, že tohle dělá policie, takže tam není potřeba dodávat to by the police. A mimochodem možná jste si všimli, že pořád říkám dělá, dělal, či bude dělat. Tohle je jedna z nejdůležitějších věcí, který dobře dobrý si uvědomit, nevím, jestli nejdůležitější, ale důležité si uvědomit, že trpný rod můžete v angličtině použít úplně v jakémkoliv čase. To znamená, že trpný rod neplé si trpný rod časem, jakože třeba přítomný čas prostý, přítomný čas průběhový, minulý čas prostý, minulý čas průběhový. V angličtině se všeobecně počítá, že máme 12 časů, úplně strkně gramaticky, jak možná tušíte, máme jenom dva, ale pro běžné užití říkáme, že jich máme 12, jako předminulý, průběhový, před minulý prostý, před budoucí, průběhových 12. A a ve všech těchto časech můžeme vždycky použít trpný rod. Takže trpný rod není omezený žádným časem. Můžeme říct, že něco bylo uděláno, bude uděláno, právě je děláno, hodinu už je děláno a tak. Ale teďka zpět k těm užitím. Další použití je, pokud chceme zaměřit pozornost na to, komu se daná věc nebo čemu se daná věc dělá, místo toho na to, kdo ji vykonával. Teď já si uvědomuju, že tak, jak jsem to řekl, to zní hrozně mě a složitě. Já vám dám příklad, bude to hned jasný. Když řeknu větu, Dancing House in Prague was designed by Vlado Milunič. Takže tančící dům v Praze byl navržen Vladimírem Miluničem. A zde chceme do centra pozornosti dát tančící dům. To znamená, na začátek řekneme tančící dům, to je to, o čem mluvíme v Praze, a teďka byl navržen Vlado Miluničem. Pokud by se ale vyprávěl o Vladu Miluničovi, mluvil bych o životě, a mimo jiné bych chtěl říct, že uh, navrhl tančící dům, tak bychom řekli Vlado Nič Design Dancing House. Uh, jeden příklad, který si vzpomínám třeba z jedné učebnice, kde jsem o tom četl, tak bylo, že když bychom měli článek o Hamletovi, tak tam nejspíš bude napsáno Hamlet was written by Shakespeare, Tedy Hamlet byl napsán Shakespeare. Pokud bychom měli článek ale o Shakespeareovi, on by byl ten hlavní objekt našeho zájmu, tak by tam bylo napsáno nejspíš Shakespeare wrote Hamlet a potom třeba and, and, and a další věci, který napsal. Jednu věc, kterou jsem tady nenapsal, ale napadlo mě, že by bylo dobré ještě to zmínit, je, že trpný rod se taky používá v případě, kdy chci říct, ne, kdy naopak nechci říct uh, jméno. Když třeba řeknu, hele, tahle lednička musí být češtěna na každý den. This fridge must be cleaned every day. A nechci říct, hele, ty máš čistit tyto tvoje práce, protože mi to je třeba Takové ošemetné, nebo nechci říkat, že ty to máš dělat, takže když zdůrazně, že něco musí být uděláno, a nechci říct, kdo to udělal, nebo třeba. Tak eh, bych tak říct, jako stala se chyba. Eh, mistake has happened. Protože nechci říct, ale já to, to podělal, ale chci říct, stala se chyba. A tak v těchto věcech, když si říct, musí to být uděláno, musí to být ještě noje je důležité, aby bylo zkontrolováno, tak se to v angličtině používá na takový jako hedging, jako chození okolo, když nechci vložně říct, kde je ten člověk, tak i v těchto případech se občas používá trpní rod. Tak. nech um, než se dostaneme k použití toho trpní rodu v nějakých těch základních časech, uh, a přesně jak se ta věta tvoří, tak bych ještě, tady jsem si pro vás připravil jako dvě věty. jednu v tom aktivním tvaru a v druhou v tepním rodě, aby jsme se podívali na to, jak se jako liší, kde je ten základní rozdíl. Pokud mám větu v vozovkách v aktivním tvaru, v tom běžném, tak mám vždycky nejdřív na začátek podmět, kdo něco dělá, pak sloveso a pak teprve předmět. Prostě klasika. Třeba Jaroslav Foglar wrote rychlé šípy, nebo můžeme říct Rapid Arrows. Takže Jaroslav Foglar je podmět, taky sloveso. Co dělal? Napsal. Takže Jaroslav Fuglar napsal. A co? Rychlé šípy nebo Rapid Arrows. Pardon, Rapid Arrows. A trpný rod by byl Rapid Arrows nebo Rychlé šípy was written by Jaroslav Fuglar. Rychlé šípy byly napsány Jaroslavem Fuglarem. Tohle by bylo, zase jak jsem říkal, kdybychom psali o kdyby kdybychom měli článek o rychlých šípech. A mimochodem, pokud si říkáte, proč byly napsány a was written, tak je to proto, že tady myslím knihu. Jako to dílo. A protože to to dílo, které má jenom možný název, tak uh, tam musí být WAS. WAS written by Jaroslav Fugler. V tedy vlastně se to celé přehází, a na začátku je tedy komu se něco děje, ty šípy byly napsány rychle. Pak je vždycky uh, tvar slovíčka být. zde je to tedy WAS, protože mluvíme o minulém čase, a poté je past Participle, což lajcky můžeme říct, že to je ten třetí tvar slovesa. A samozřejmě, pokud dané sloveso má dva tvary, tak je to ten druhý. Takže například to může být done, seen, do, did, done, see, saw, seen, ale třeba wanted, protože tam je jenom want, wanted, wanted. Uh, a pokud se mi vyjádří, kdo danou činnost prováděl, uh, provádět či bude provádět, tak používám předložku by. No a za ní je potom ten, kdo to dělá. Takže by my uncle, my třeba, nebo tenhle dům byl postavený mocem. This house was built by my father. To by tam být nemusí, uh, ale může to tam být. No a teď pojďme se podívat na... Jinak vlastně ten čas, kterým je trpný rod použitý, tak je podle toho, jaký čas jsme použili běžně. Jinými slovy, pokud říkám, že se něco děje pravidelně, opakovaně, používám proto přítomný čas prostý a, a samozřejmě i ten trpný rod bude použit přítomném čase prosté. A přítomném čase prostém, vždycky vám dám ukázkovou větu, nebo ve všech těch časech ukázkovou větu v tom aktivním tvaru a potom v tom pasivu, tedy v trpném rodu, aby jsme ten rozdíl. Takže přítomný čas prostý, They do it every day. They do it every day. Dělají to každý den. A anglicky to je it is done. Teda v trpní rod je it is done every day. Je to děláno každý den. It is done every day. Vždycky tady máme to, kouk to děje, to je děláno, is, třetí dva slovesa, dán a potom jak často every day. A přítomný čas průběhový. Teď, tu máme přítomný čas průběhový. Teď nás čeká asi ta pro mých studentů na pochopení nejtěžší věc. Něco, co bude vypadat šíleně. Přítom, když je to není šíleného, to je velmi lehké, třeba somebody is cleaning the car. Tedy někdo čistí auto, uklízí, somebody is cleaning the car. Ale teď, skválně, jak byste řekli, auto je právě čištěno? Hm? Pokud jste řekli, the car is being cleaned, tak to je super skvělý. Teď the car, to je jasný auto, is, je, a teď tady musí být being, jako b, e, in, k a pak cleaned. Tady to being budeme používat v každém průběhovém čase, takže přítomném čase průběhové, minulém časem průběhové, budoucím časem průběhové, před přítomným časem průběhové. protože to is, kdyby tam bylo jenom the car is cleaned, tak by to bylo auto je pravidelně opakovaně češtěno. To by byl přítomný čas prostý. Ale my potřebujeme nějak říct, že to právě je ten průběhový, že to teď probíhá, teď je čištěno. A to děláme pomocí toho being. Jo? Tak znamená, ještě jednou, The car is being cleaned. Auto je čištěno. Minulého času průběhového to budeme mít za chvilku taky. Minulý čas prostý je například ukázka věta The police arrested the man. Tedy policie zatkla toho muže. The police arrested the man. A muž byl začen. Nepřekvapivě. The man was arrested. The man was arrested. A můžeme dodat by the police, jestli chceme policií. Za mě už to není třeba, ale můžeme. A teď minulý čas průběhový. Například somebody was watching her. Tedy někdo ji pozoroval, díval se na ní. Tady asi nic těžkého, překvapivého. Ale ona byla sledována nebo pozorována. By musí být she was being watched. Zase she was watched by znamenalo minulý čas prostý, ale my chceme říct průběhový a proto tam musí být to being. She was being watched. A poslední, aby jsme tady nebyli věčně, způsob je třeba budoucí čas pomocí modálního slovesa will. Například somebody will finish it. Finish it, někdo to dokončí. A když chceme říct, bude to dokončeno, tak nepřekvapivě je to it will be finished. Uf, tak já doufám, že jste u našeho průletu stručného, trpným rodem v angličtině se mnou netrpěli. Pokud jste doposlouchali, poslouchali jsem, tak moc děkuji za pozornost. Mimochodem, uh, dovolím si takovou malou reklamní vsuvku. Pokud uh, vás trpní dot nebo anglická gramatika zajímá, tak mám nejvýmazlenějším kurzu základy anglické gramatiky od A do Z. Ty měli na mých stránkách brona.cz, brona.cz, tak, uh, tak tam je, se tomu věnuji podrobně, tam tohle byl takový úvod, vlastně to jsem doslova čerpal z toho, co jsem se předpřipravil, ty stejně ukázkové věty jako v tom kurzu, akorát, že pak se podrobně podíváme, jak se třeba trpní rodila v přítomném čase, budoucím čase, v minulém čase, všechny modální slova se tam projedeme, základní anglický časy. Je to asi 6 hodin angličtiny, je to vždycky ještě v MP3, v PDF, -kách, máte k tomu cvičebnici, můžete se na cokoliv zeptat. Proto tomu říkám můj nejvazlenější kurz a taky myslím, že je nejlépe hodnocený kurz. <laughs> Konec reklamní chvilky. Samozřejmě, ten kurz kupat nemusíte, nebojte. Moc děkuji, že posloucháte, pokud náhodou ještě nejste přihlášení k uh, odběru tohoto mého broňakástu, tak budu moc rádi, že se přihlásíte. Ale hlavně, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.